to na mě nedělej. Lukáš. To mě musí být. To bylo zničené. Přátelé, jsem říct, tak to není za nic vůbec. No, to chytlo. To jsou pomůže. No, jo, to pak to bylo těch vůbec. Ale chlapi, víme, co si dáváme, že jo? Takže na zdraví, jo. Zlato. To vás Bůh sílí, chlapci. Au. A i zdárně ještě dojedem. A nikomu se nic nestane hlavně. Chlapi, jak to vypadá? Spokojený Martina? Spokojený? Spokojený, jak mě vidět. Pane Hatina, ukončil jste memoriál jaro podzim. A jo, letos jsme skončili. Ale to je dobrý. Výborně. Ale mám tady pro tebe štafle hliníkový, když se bych chtěl vylézt na štafle, mám přesutí štafle. Není problém, my z ní natáčíme stejně, jako víš, dáme jako pozice i ze štafly. Ale kameru ti nesvěřím, to jako ne. Radši ne. Abych ti z toho měl dvě malý. Právě no, kdyby. Tak jo. Ale bych to bylo zkušený.
Čau. Snažit. Tam se pobavíš. S tebou se taky loučím, kameramane. Dobrý. Hlavně nikde nepadejí třeba. Děkujeme ti za veškerý azyl. Jsi možná z jiný skupiny. Aby se šel přejít. Ale opatrně, neotáčí se, jo. Ty vole, to Ale neotáčí se, nebudu ty vole.